strana 58 cvičení 3 přečteme si zadání vyřešte slovní úlohy k obrázkům vytvořte další úkoly a vyřešte je tak co tady vidím vidím tady balení jablek jedno balení váží 3 kg pomeranče po 2 kg balené brambory po 5 kg a cibule po 4 kg tak já si myslím že tohle to nám jako Zápis bude stačit, tenhle obrázkový přehled a podíváme se zrovna na to, co máme počítat. Tak, za A. V obchodě prodali 28 balení pomerančů. Kolik kilogramů pomerančů prodali? Takže jedno balení je dvoukilové, takže 28 28 krát jedno balení krát dvě. Tak. Jak tohle vypočítáme? Rozdělíme na desítky a jednotky 20 a 8, a vynásobíme nejdříve 20 x 2, potom 8 x 2. Vypočítáme 20 x 2, 2 x 2, 4, 0 k tomu 40 plus 8 x 2, 16, takže se to rovná 40 plus 16, 56. Takže v obchodě prodali 56 kg pomerančů. Podíváme se. Prodali ano. Tak, jdeme dál. Na béčko. V obchodě prodali 46 balení jablek. Takže 46 balení po. 3 kg, takže zase na desítky jednotky rozložíme. 40 x 3 plus 6 x 3, zkrátíme trošku zápis, 4 x 3, 12, 0, a k tomu 120, takže 40 krát 3 rovná se 120 a 6 x 3, 18, sečteme 120 Plus 18, 138. Takže v obchodě prodali, teď šlo o jablka, 138 kg jablek. Ano, prodali 138 kg jablek. Tak Cčko, v obchodě prodali 23 balení brambor. Brambory jsou balené po 5 kg, takže 23. Jedno balení krát 5 rovná se, a teď už to vypočítáme v hlavě, čili na desítky a jednotky 20 plus 3, takže 20 krát 5, to je 2 krát 5, 10, 0 k tomu 100 plus 3 krát 5, 15, takže 100 plus 15, 115. 115, ale pozor, počítáme kilogramy. Takže v tomto obchodě prodali 115 kilogramů. Brambor. Uhum. No, teď jsme si to ukázali na třech příkladech. D, cibuli, vypočítejte sami. No a jak tuhle úlohu můžete obměňovat? No, že prostě v obchodě prodáte jiný počet balení, anebo si vymyslíte ještě další balení jiného ovoce nebo zeleniny, po jiné množství třeba 4 kg balení. No a budete zase počítat, kolik v obchodě prodali.